problém. Právě jsem vypustil palivo. S padákem neskočím ani za nic. Mám strach! Cože? Mám strach! Cože? Mám strach! Jak jsem se dostal do tohohle srabu? Přitom všechno začalo růžově. Nevěřím svým očím, jsme v Brazílii. Vítejte! Tati, chyběl jsi mi. Rád vás poznávám. Jdeme, ukážu vám raj na zemi. Bude nás točit pořád. Mám toho totiž už fakt pokrk. Zítra udělám výlet po okolí. Na výlet po okolí, mládeži? Bezva, to máma ocení, zabaví se. Tak jo, vyrážíme. Máte ji na starost. Mysleli si, že jsou v ráji. Tati, nenašli je. Padá tma, musíme pátrání zastavit. To nikdy neskončí. Zažijí peklo. Hele, se mnou se vám nemůže nic stát. Musíme se co nejrychleji dostat dolů. Jasně, pomocí lana z oblečení. To funguje skvěle. Jseš debil, nebo co? Všechno je to vaše chyba, nesnažím vás! Promiň, že jsme tě chtěli rozveselit. Není to kamera toho Magora? Sakra, černý panter! Rychle! Oh, mám něco v trenkách! To je máma! Bonton Film uvádí prázdniny All Exclusive. Každopádně díky za výlet, bez manhapat. Promiňte! Zdá se mi, že ta dáma vám nebezpečně ujíždí. Ahoj! Máma? V kinech od 23. června 2016.